Swapping mass. One friendly remaining. Over me, reloading. Mission failed. All friendlies have been neutralized. No nic, tak já začnu streamovat, vole, trošku. Jo, teď teďka, tak co trénujeme? Nic netrénujeme, ne? Chci si spojit to, ne? Jenom jako jak to poběží teďka. A jestli to mám dělat přes ten Twitch, nebo přes YouTube? No, to já vím, že tam to bude na aréně. Ale je fakt, že... You need to locate the biohazard Jo, container. jo. Well done. Biohazard A dobrý, ne? container located. Jo. No vidíš. Aspoň k něčemu to je, vole. No, to říká ten pravej, vole. Ty vole, on mě viděl. Uchylák jeden. Ten seconds to go. 5 seconds. Proceed to the biohazard container and secure it. Jo, dáš si 2 piva a hovno vydržíš, vole. Drone spinning up. A někde mi tady běhá. Je, on je tady, ty vole. Je tam, vole. Za dveřma. Breach charge going up. To je kurva, vole. Device is going dark. Nice. Hele, já potřebuji termita, Borixi. Můžeš jít za mnou? Tady venku, počká, ti vyběhnu ven. Tady. Tam je tady, mám už stěnu přímo k ním, to vypadá. Jo. Tady tu stěnu. Jo, Wineglory, jo. Lights out. Počká, tam ještě dám radši to. Jo, byla tam jedna rušička. Tak pojď se schovat za dveře asi, no. Je za motorkou. Je mrtvej.
Dobrý, leží. Dobrý. A je jenom jeden, jo, jestli není dole, tak je nahoře. Nade mnou. Securing the container. Resume securing the container once it's ready. Op 4 neutralized. Mission successful. Bylo to dobré. Máme dva sledující už. Zdravím vás. Jo. To na Twitchi může, ne? Takže bych se taky mutnul. No, teď to tam právě... Barricade the room. We need to protect the biohazard container. Koukám, Mojito. Leave the mission area. Čau, Mojito. Stay within the area of operation. Pouštíš si do postele, jo? Barbed wire set. Op 4 drone has found the biohazard container. Simon ti vzkazuje, jestli máš zákaz hraní od 10 ženy. seconds remaining. Hele, kdo dává elektriku? Kdo dává elektriku? Jo, to je ten cizí, dobrý. Dobrý, to je jedno. Nevím, že Protect neví, the že... biohazard container at all costs. No, já si beru. Ty tu máš snad kameru? Aha, jo, prej, jo, ty tu máš snad kameru. Takže je v posteli, vole, a kouká z postele, vole. Ale kdo to zavřel tady to? Gypsík, jo? Dobrý. Ne, právě tak oni tady půjdou nejspíš ze schodu, nebo něco takového, že jo? Heartbeat sensor deployed. Jo, buď tam. Já tady budu koukat na schody a tady na tu stěnu jednu. Možná na okno. Ne, nemá zákaz, únava, píše. Mochyták. Mochyťáku, jsi slavnej, vole, čtu tvoje zprávy v tom, vole, v živém vysílání. Wow, 2 lidi, wow, kurva, jsem celebrita, vole. A jak to vypadá, se podívej, já potřebuji vědět, jestli to je dobrá kvalita, nebo jestli to je, dá se na to koukat, nebo když to budu ukládat potom. Deploying sensor. Deploying heartbeat sensor. Jdou z té vaší strany, jo? Jak je zase ta střecha? Jak je Kalexar, někde mezi mnou a Kalexarem byl. Surveying for hostiles. Heartbeat sensor activated. Já nevidím nikde, ty vole. Ne, ale na té kamerce. Kvalita, Mojito z hovno vydrží. Kvalita nic moc, prej, vole, jo. Je to na médium, no. Já jsem to nechtěl radši. A neseká se to? A neseká se to nebo něco? Mě říkal právě, když jsem streamoval dřív na Twitch, takže se to trhalo, víš, trochu.
Aha, jsem slavnej. Slyším se v televizi. Cože? Seká se to, jo? Mám tady jedno. Last operator standing. 5 seconds to go. Op 4 failed to secure the container in time. Mission success. Cože? Jsi mě viděl, jo? Jo, ty jsi mě tam viděl, aha, vole. A jaký to má zpoždění? Takže 30 vteřin. A počkej, bude tam myslíš slyšet tohle? Kurva, vole. Se mi to zaseklo. Teď to mám zaseklý, vole. Mini, no. Holčičí. Jeden promochyta na dobrou noc. Ale... Mochita posílá zelený panáčky divný. Simon, vole. Bacha, je tady hned. No ty vole, tak to řeknu, ne? Mám ho. A ne, klid, co to je, vole? V téhle hře není nikdy klid, vole. Nic, hele, já tady udělám díry za zora. Machý to je zručně na rovni, to šíte na jeho ženské. Dipsy, ty vůbec nehraješ tyhle týmově. Hej, Dipsiku, jedz si dneska vůbec něco? No, to je to ne? Vidím ho. Kurvítka jedna. Se debilně střílí přes to, vole. Dělám hodně bordel tady nahoře, vole.
Elektriku vám tady ničím ze zora. Co se dá? Ty tam míříš? Já tam jdu z druhé strany. 15 seconds remaining. 15 vteřin, pojď do akce. 10 seconds remaining. Resume securing the threat is neutralized. 5 seconds remaining. One friendly operator remaining. We have been eliminated. Mochitu. Můj odkaz zní, zjedli jste mi sýr okolo koncovky. No, ty vole, ten se taky dobře vyjádřil. 4 lidi koukají. Třeba na nás koukají náš protivník zítřejší. Dělejte vyšli brci, vole. Ať se přizná. Biohazard container location. Good work. The biohazard container has been located. A omlouvám se za kvalitu, příští zvednu teda všem, kdo koukají. Pyro si zved... 10 penis. seconds before insertion. 5 seconds to go. Jak je to na tom Twitchi? Tam můžeš být z prstej? Proceed to biohazard container location. Taky ne? Aha. No. Je tam nahoře, jo? A jeden je vpravo dole. Nebo nevím, jestli jsem ho zabil, nezabil asi ne. Charge is hot. Ty krávo, on tady kempí vedle další, každý vchod mají, okempenej. Pulzák s brokovnicí, vole, jsem šel zadem. Běž na místo. To je on. To je ten pulzák s brokovnicí. Stay clear of the blast. One friendly operator remaining. Resume securing the container once the threat is neutralized. Cease securing the container. A All friendly. hej, ten s tou brokovnicí má level 102, vole. Tenhle. Tak se stoupni, ne? Hezky Kalexár. Je výbordelně. Hele, jděte na místo. Šup, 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 šup. Šup, na místečko, Rexy. Já vyskakuju teda.
Někdo vyskočil z týmu. Proč? Mhm. Tak jo. A Hans tu není, vole. Hanzi, kde seš? Aha, vole. Na stěnu. No je momentálně plno. Kalexar, Simon, Gypsy, Borix, já. Sorry, no. Ne, tak až si řekne Hans, no, já nevím. Ale potom, když bude to, tak bych tě poprosil, jestli by to šlo, no. A já potom stopnu ten streamy. Tak já pouštím teďka normálně jedem. Dokud až Hans to... No, uráčí. Desátá. Ještě si hajnout na místo. Já vím. Ale barák, vole, ty vole, koukej na to. Zíráš, co? A mám 2 čárky. Já jsem normálně na holo úplně. Cože? Co si s tím hodně vyhraješ vždycky, ne, vole? Battlefield Hardline, dobře. Au. Barricade the room. We need to protect the biohazard container. Aha, tak. Kurva, taká mě bolej záda, vole, to nemůžu, ne? Done with the wire. Ne, tak já mám... Na piču gauč mám měkkej hrozně. Op 4 drone located the biohazard container. No, jak jsem v něm zabořenej, tak asi to, pak ještě jak teďka spím, když je tady ten spolubydlící, tak jak spím to, blbě, vole, tak to, všechno ze vším, vole. A do toho prej jsem jako asi prochlad, vole, no, a jak mrzla, vole. 5 seconds and counting. Op 4 has Ty vole, bych tě chtěl vidět, vole, týden na stavbě, vole, Simone, vole. To bych si přál, vole, tě vidět. Jako horsepower. Reloading, cover me! Device activated. Device set. Deploying sensor. Au, je vedle v tom, vole. Ježíš, sniper zrovna, vole. Nic, vypnu stream, vole, mrdám to. Počkej.